Součástí akce Den první republiky, která na Lidickém náměstí v Ústí nad Labem proběhla v úterý 11. prosince, byl také křest a představení publikací vydaných u příležitosti z tého výročí Československa. Jednou z nich byla i kniha Ústí nad Labem v roce 1918 z dílny Petra Karlíčka. Tato publikace supluje neexistující kroniku města Ústí nad Labem z roku 1918, takže já jsem popsal den po dni, jak to bylo ve městě, jak žili jeho obyvatelé, jak fungovali jeho politici a jaká byla tehdy atmosféra v tom roce 1918. Připomínáme si výročí připojení Ústí nad Labem k Československu právě 11. prosince, což je dneska, myslím, že o tom bude ještě mluvit Václav Houfek, a vychází to symbolicky ke stému výročí republiky. V rámci oslav vzniku republiky byl v Ústí nad Labem také přesně po 100 letech vylepen plakát s vyhláškou o hrozbě staným právem. Československé vojsko, které vstoupilo do města Ústí nad Labem 11. prosince roku 1918, nejen připojilo město k Československé republice, ale také zavedlo pořádek do jeho ulic. Originál vyhlášky je pečlivě uschován v městském archivu. Velmi věrnou kopii vytvořilo Muzeum města Ústí nad Labem. 11. prosinec 1918 byl dramatický den, kdy vlastně po několika denním plundrování a rabování obchodů a skladů, během kterých byly desítky lidí zraněny, došlo dokonce k několika úmrtím, do města Ústí nad Labem vstoupilo československé vojsko, aby zavedlo pořádek. Zavedlo ho skutečně razantním způsobem, obsadilo křižovatky, postavili tady kulomety, ozbrojené hlídky dali do města. Nad tehdejším okresním hejtmanstvím pak 11. prosince ve 2 hodiny styčili i československou vlajku, tehdy ještě dvoubarevnou, červeno-bílou jenom, a tím vlastně fakticky připojili Ústí nad Labem k vzniklé republice. V Ústí nad Labem totiž 28. října se republika československá neslavila, ani se k ní nikdo nepřipojil, tady byla většina obyvatel německé národnosti a oni se snažili připojit nebo zůstat součástí německého Rakouska, k tomu vyhlásili i vlastní provincii Dušbémen. Ale ta se ukázala jako neživotaschopná a teprve československý stát s tím československým vojskem vlastně zavedl pořádek a zachránil vlastně to město před nějakou občanskou válkou. U příležitosti ústeckých oslav republiky vyšel také komiks Zdeňka Urbana nazvaný Ústečané v první světové válce. Vznikal déle než rok. Co mi to dalo? No, mě osobně takovou hlubší znalost války. Já jsem vždycky měl představu, že válka je nová válka, prostě jak se o ní píše a tak. A tady jsem zjistil, že to byla šílená, krvavá, nesmyslná blbost, prostě, ve které se vraždilo ve velkým a tekla krev. A lidi se zapichovali do břicha. To mi to z toho dalo, ale myslím si, že to je dobře. Že si člověk uvědomí takovýhle hrůzy prostě. Na obou v úterý představovaných a křtěných publikacích se podílelo Muzeum města Ústí nad Labem.